Na začátku toho celého myšlenkového řetězce musí být to,
že vy se vlastně musíte být, musíte se rozmyslet, co v tom daném testu všechno chcete testovat a v jaké míře, čili nějaká myšlenková koncepce toho, co se bude testovat. A když takovou věc dáte dohromady, tak ji můžete posléze opakovat další roce a máte test. Tak, teďka je otázka, jestli to takhle stačí. Může se ukázat, že jste při tom navrhování těch testových otázek nemuseli mít takový štěstí, jaký byste potřebovali, a vaše otázky budou některé hodně lehké, některé hodně těžké, a ten prostor, který zůstane v prostřed mezi nimi, bude nepokrytý. A takováhle situace způsobí, aniž bychom pytali, co na tom grafu všechno je vidět, že pro jisté rozmezí obtížnosti nebo pro jisté rozmezí znalostí studentů vy nebudete mít možnost rozlišit mezi dobrými a špatnými. To znamená, že v té oblasti, kterou nemáte pokrytou otázkami, budete těm studentům muset dávat všem stejné hodnocení. Abyste se tomu vyhnuli, tak budete potřebovat do toho testu něco přidat. A to něco by mohla být třeba recenze testu, kdy vy si zkoušíte na nějakém menším vzorku, co ten test dělá. Jestli ty testové otázky jsou opravdu lehké, střední, těžké, nebo jestli vám tam něco chybí, a jestli pokrývají celou tu agendu, kterou potřebujete testovat. Takže jsme došli zatím k tomu, že bychom tam teda přidali recenzi a můžeme přemýšlet, jestli by to takhle mohlo zůstat. A zase, můžete mít štěstí a nemusíte nic dalšího v tom testu použít a bude to v pořádku, nebo nemusíte mít štěstí a pak začnete potřebovat nějaké další nástroje, kterými zjistíte po tom, co ten test už proběhl, jestli to proběhlo tak, jak byste si představovali. Může se stát, že když si vykreslíte do grafu počty bodů, který ty studenti dostali z toho testu, tak zjistíte, že ten graf vypadá nějak takhle. A vy jste podezřívaví a víte, že takový rozdělený vědomostí v populaci má většinou Gaussovo rozložení a že tohle Gaussovo rozložení připomíná jenom vzdáleně. A můžete dojít k závěru, že tenhle test psala je dvě skupiny lidí, přičemž jedna ta skupina s velkou pravděpodobností znala odpovědi. A ta druhá skupina, to byly takový ty outsideři, kteří to neřekli. A máte téměř jisto, že při tomhle rozložení výsledků se díváte na vynesený test. A nemusí ten problém spočívat jenom ve vynesení celého testu. I samotná jedna položka umí zdegradovat, a vy, když se nebudete zajímat o analýzu toho testu, tak si o tom nedozvíte. Naopak, když ten test aplikujete v čase víckrát a zjistíte, že mezi těmi jednotlivými aplikacemi toho testu došlo ke skokové změně obtížnosti, no tak zpozorníte a řeknete si, já tu otázku už nebudu používat. Nebo ji nějak proměním, aby studenti nepoznávali. No a z toho všeho vyplývá, že v tom našem cyklu by mohlo přijít něco, co bychom nazvali analýzou testu. A znamená to, že po tom, co provedeme realizaci a oznámkování, se ještě podíváme na ten test samotný a rozmyslíme si, jestli to, co jsme, to, co vidíme, je to, co jsme chtěli. Takže já to tady jenom jsem překreslil do jiných velkých pedínek. A kdybychom to rozpitvali, tak zjistíme, že se to dá pojmenovat nějak daleko učení, že se tady můžou definovat cíle výuky, že můžete ten návrh testu rozdělit na plán testu, kterému se říká blueprinting, a vytváření otázek, že na tom vytváření otázek můžete spolupracovat s něčím, co by se mohlo jmenovat banka úloh, takže by ta banka úloh eventuálně mohla být sdílená, že recenze testu bude probíhat tak, že se ty otázky budou oponovat, pilotovat a standardizovat, to je ten test. A místo ohodnocení a oznámkování můžeme mít ohodnocení a tu analýzu testu zase můžeme rozpitvat do detailnějšího stupně. A když si pak rozmyslíme, co to dělá, tak vlastně ve chvíli, kdy ten analýzu toho testu provedete, tak zjistíte, že jste se poučili a že můžete nějak pozměnit svůj náhled na to, jaký budou příště cíle toho, co chcete testovat, jaký bude ten blueprinting, jak budete plánovat ten test. Můžete změnit svůj pohled na tvorbu otázek, prostě získáte zpětnou vazbu. A to znamená,
že se do toho rodu zkušenosti učitel. Teďka se nám tady začínají propagovat některá políčka, a to jsou ta políčka, která budou zápětí předmětem tohoto workshopu. Takže vidíte, že se tady bude mluvit o vytváření otázek a oponování, o standardizaci a o hodnocení a analýze testu. A takhle, jak to celý před sebou vidíte, tak je to už přesně z guidelines, který vydává ENI, tohoto guideline 54, jak jste byli letos v Lyonu, tak víte, že to vyučovali to úvodným názvem Psychometrics for Dummies, což je úvodné. Takže už naposled, tady ukážeme, kdo se čím bude další průběh workshopu zabývat. A já předám mikrofon a slovo kolegovi Martinovi Vyraškovi, který vás provede formou otázek. Děkuju. Takže jste viděli, že celá ta testová agenda toho zabírá strašně moc. Teď bychom měli vlastně začínat teda nějaký definování cílů výuky a blueprinting, protože náš čas je vzácný a omezený, tak některá témata vynecháme. Ne protože by nebyla důležitá, ale prostě proto, že na ně není čas a nezbývá zase než odkázat na literaturu. A já se tady vrhnu do vytváření otázek. Než se dostaneme vůbec k otázkám, tak když se bavíme o testování, já myslím, že asi hlavně testování, které probíhá písemně nebo pomocí počítačů, když už jsme tady v tomto fóru, tak si řekněme, že písemnými testy se nedá vyzkoušet úplně všechno. V medicínském vzdělávání se poměrně často cituje tenhle obrázek, říká se mu podle autora Millerova pyramida, který nám má naznačit, že to, co má student umět na konci svého šestiletého našich krajinách studia, můžeme rozdělit do takových čtyř pater. Na tom nejnižším patře jsou znalosti. Tady jde o znalost víceméně ještě izolovaných fakt, to znamená, když má student mluvit o plicní embolii, tak to znalosti jsou takové věci, jako že ví, že plicní embolie souvisí s vytvořením nějakého trombu, ví, kde se ty tromby tak asi vytvářejí a kam se asi tak metou a zná nějaké pochody patofyziologické kolem toho. Ale to samozřejmě ještě nestačí. On ta izolovaná fakta musí také umět pospojovat a nějakým způsobem to porozumět. A tady už jsou tohleto už je taková úroveň dovedností, kdy třeba ví, jak se pozná, že ten embolus byl někam vmeten, jaké šetřovací metody je vhodné zvolit a podobně. Ale pořád ještě to nestačí. On nemusí jenom vědět, na jakých typech zobrazovacích metod to najde, ale také by měl vědět, jak buď to vypadá ten snímek, nebo jak bude vypadat popis od třeba rentgenologa a dovést to interpretovat. Takže tady jsme už v dovedností. No a nakonec by to samozřejmě měl jako lékař umět v praxi. No a když to máme takhle rozdělené do těch pater v Millerově pyramidě, tak jak je tady naznačeno, testování se nám hodí jenom pro ta dvě, nebo písemné testování se nám hodí jenom pro ta dvě nejvyšší patra. Ta vyšší patra je potřeba zkoušet principiálně jinými metodami a jsou to hlavně tedy různé typy praktických zkoušek. O těch se dneska vůbec bavit nebudeme. No a pojďme tady na to vlastní vytváření otázek. Teďka se dostáváme k tématu, které se nám v medicíně úplně nebude líbit, neboť to zavání krchovem. Když se bavíme o jednotlivých typech zkouškových otázek a podíváme se do literatury, tak americký National Board of Medical Examiners popisuje jednotlivé typy otázek v kapitole, která se jmenuje Hřbitov zkouškových otázek. Neboť zkouškových otázek bylo v průběhu desetiletí vyvinuto více než 30 různých typů a z toho se skoro žádné nepoužívají. Vždycky prostě se něco vymyslelo s velkým očekáváním, vyzkoušelo se a zjistilo se, že to tak úplně nefunguje, tak se to zase zapomenulo. Všechno to tu literaturu trošku zakladaluje a tak my si ukážeme jenom pár věcí, které by nám užitečné být mohly. To, co asi nejčastěji znáte zase z našich krajin,
jsou otázky, které běžně říkáme multiple choice questions. Já se tomuto termínu budu zcela záměrně vyhýbat, protože bývá různými autory vnímán různě a v podstatě širší, než jak jej vesměs u nás používáme. Budu jim tedy říkat multiple true false questions, otázky s mnohočetným výběrem odpovědí typu ano, ne. A jsou to takové ty klasické otázky, kde máme nějaké zadání. A pak nejčastěji to bývají čtyři možnosti. U každé z nich ten student zaškrtne nebo nezaškrtne a v různých provedeních se to různě mění, že může být od 0 do 4 správně, nebo je to nějak trošku jinak nadefinováno, ale v zásadě to vypadá takhle. Řekněme si rovnou, proč teda multiple true false. My vlastně každou tuhletu otázku můžeme rozepsat do sady jednotlivých otázek. V tomto případě můžeme říct, že první otázka bude chlorid a oný máme své molekule 4 atomy vodíku. Druhá otázka, úplně separátní otázka, bude z nich chlorid a oný rozpuštění do vody dává zase hydroskop a tak dále. A to, co, čím se jaksi liší to uspořádání těch čtyř otázek, je jen v tom, že je jakoby skórujeme, bodujeme všechny čtyři na jedno. Takže tohle je jeden z těch nejpoužívanějších formátů u nás. A teď si představte, že tenhle ten formát se v některých zemích opustil před 20 lety. A některé velké jaksi zkušební komise nebo orgány, které se zabývají testováním a které třeba dělají testování pro závěrečné zkoušky na anglofonních univerzitách, vůbec nedoporučují tento formát otázek používat v medicíně. Je to tedy jeden z těch formátů, který skončil na tom pohřebišti a teďka proč se to dočkává v medicíně a zejména v klinických oborech tak velké kritiky. On je totiž velmi často problém v medicíně nadefinovat každou tu položku tak, aby skutečně tady šlo rozhodnout ano, ne. V medicíně se velmi často pohybujeme v té situaci, že to ano platí tak na 95% a to ne na těch 5%. A teďka věci vznikají nejednoznačnost. A sami to jistě znáte z praxe, do toho asi nemusíme moc zabíhat. Pokud chceme takovéhle otázky udělat opravdu jednoznačné, tak se velmi často stanou velmi triviální. A zase to pak špatně zkouší. Takže tohle je cesta, kterou můžeme, kdybychom to měli hodně zjednodušit, tak můžeme říci rovnou tudy ne. Neříkám, že se vůbec nemají použít, ale měli by se používat tyto otázky s velkým rozmyslem. To, co by mělo dneska nahrazovat ty otázky a co se naopak hodně doporučuje, jsou otázky s jedinou nejlepší odpovědí, které ukážu za chvilku. Než se k ním dostanu, tak si řekněme, že velmi často, zejména pro malé skupiny studentů, můžeme použít otevřené otázky a z nich asi nejpoužívanějším formátem jsou otázky s krátkou tvořenou odpovědí. To jsou otázky, které všichni kterým se používáte, jenom nevíte, že se tak to jmenují. To je, když dáte studentům něco spočítat, zeptáte se jich během výuky a očekáváte, že na vás vykřiknou nějakou správnou odpověď, dáte jim zapsat nějaký vzorček, rovnici a podobně. To jsou zkrátka short answer questions. Jejich problém je ten, že nejsou automatizovatelné, musí to vyhodnocovat odborník, protože nikdo jiný nepozná, co je správně. Takže dneska o nich nebudeme mluvit. Je to používané, to poučitelné, ale prostě nehodí se to pro velké skupiny lidí kvůli pracnosti. Pojďme se podívat tedy na otázky s krátkou tvořenou, nejlepší odpovědi. Na první pohled to trošku připomíná ty multiple choice questions, ale ta otázka je vytvářena úplně jiným systémem. Tentokrát řekneme, že jenom jedna z těch odpovědí má být zaškrtnutá. A té odpovědi pro ta otázka mám několik typických součástí. První součástí je tedy meta otázky a ten bývá v podobě něčeho, čemu říkáme medailonek,
jako scénář. Vidíte, že to zadání, ta otázka je velmi dlouhá. V tomto případě je to klinický medailonek, který začíná nějakou anamnézou, nějakými základními fyzikálními vyšetřeními. A je tady jednoznačně definovaná otázka, to je ta poslední věta, která z následující diagnózy nejpravděpodobnější. Velmi doporučuji, aby v těch otázkách také vždycky bylo jasné, jakého typu ta otázka je, proto tady napsáno, vyberte jedinou nejlepší odpověď, nebo toho může být nadefinováno pro celý test dohromady, ale vždycky by se to mělo nějakým způsobem objevit. A pak tedy v tom klasickém případě pět možností. Ten počet se podle různých autorů může mírně lišit, není pro nás v tuto chvíli podstatný. Co je tady ale důležité, pokud se někdo v oboru, ze kterého je tato otázka, vyznáte lépe než já, tak pravděpodobně řeknete, že vlastně těch možností je víc správně, že za určitých okolností by mohly být některé z těch jakoby nesprávných odpovědí platné, ale jedna z těch odpovědí je prostě výrazně lepší. Když je to takhle postaveno, tak jedna z těch odpovědí je výrazně lepší než všechny ostatní. A to je přesně ta situace, která připomíná reálný život. Prostě nic neplatí na 100%, ale jedno z těch řešení je nejlepší. Takže otázka s jedinou nejlepší odpovědí. A my si za chvíli vyzkoušíme, jakým způsobem s těmito otázkami pracovat. Pověsme si rovnou, že to není tak jednoduché obecně, napsat dobrou otázku není jednoduché, vždycky to stojí docela dost času a úsilí. A když chceme mít dobrou otázku, jak ji poznat? Definuje se často pět zásad, které by každá ta otázka měla splňovat. A když chcete posoudit, jestli nějaká otázka bude nebo nebude dobrá, že jste prostě napsali jste, jak chcete jí vrhnout do toho testování, tak byste si měli právě těchto pět zásad zkontrolovat a říká se, že pokud ta otázka všech pět zásad splní, tak s velkou pravděpodobností bude fungovat. První zásada je, že ta otázka se musí ptát na významné problémy. Nemá smysl se ptát na věci, které jsou triviální, tam nic nevyzkoušíte. Pozor, toho neplatí úplně absolutně. Někdy se záměrně dávají velmi jednoduché otázky na začátek testu, aby se studenti jakoby přestali bát, aby je to motivovalo, aby se jim snáze pokračovalo v tom testu, ale zkrátka ty otázky, které mají opravdu testovat, tak by měly být se ptát na významné otázky. Na druhou stranu nesmí být příliš těžké, nesmí se ptát na úplně detailní podrobnosti, se kterými se ten student vlastně nesetká, nebo které už neodpovídají jeho úrovni studia, protože pak vlastně začne hrát větší roli náhoda, než ty správné odpovědi. Pak ty lidi už začnou typovat a nic vám to neřekne. V těch otázkách byste se měli vyvarovat chytáků, toho, že se jakoby na sebe vrství znalosti z různých oborů, z různých předmětů, pak vám to zase nepomůže. Řekne vám to, jestli ten člověk selhává v předmětu, ze kterého ho zkoušíte, nebo v něčem jiném. Otázka musí testovat využití znalostí, nikoliv izolovaná fakta. Tohle vlastně nám říká, že ta otázka skutečně musí být toho formátu single best answer, a ne jaksi překamuflovaná ta otázka toho typu multiple true false, kdy jakmile začneme se ptát prostě zase na ty jednotlivosti, izolovaná fakta, každá ta odpověď bude jiná, nebude to fungovat. Takže musíme nějakým způsobem dokázat odpovídat té otázce na celý ten příklad, ten úvod. Formulace musí být jednoznačné, ta otázka musí být jasně napsaná. A tyhle ty poslední dva body se dají docela dobře zkontrolovat tak, že otázku předložíte odborníkovi bez těch odpovědí, bez těch možností se zatitými odpověďmi. A na správně vytvořenou otázku typu single best answer vám ten odborník odpoví. Ty distraktory, ty všechny možnosti, těch pět možností, jako by tomu studentovi vlastně má jen pomáhat a urychlit práci. To znamená, tato otázka má velmi blízko k otevřeným otázkám.
jenom je trošku rychlejší. Pozor na taková ta relativní slupka, jako vždy, někdy, většinou, nikdy, podobně. Pokud se objeví v otázce, obvykle je ta otázka chybná. Ne zase na 100%, ale obvykle je ta otázka chybná. Vlastně ta určitá míra nejistoty je už daná v té vlastní otázce, kde je vybrat nejpravděpodobnější diagnózu a podobně. Jakmile do toho vnášíte takovéhle další stupně volnosti, tak to vede zase k nejednoznačnosti a zase ta otázka nemusí fungovat. A poslední pravidlo z těch pět je, že nabídnuté odpovědi musí být homogenní. Myslí se tím to, že musí na tu otázku odpovídat z jednoho pohledu. Musíte být schopni všechny ty nabídnuté odpovědi seřadit od nejlepší po nejhorší z těch možností a musí to ležet prostě na jedné škále. Jakmile se to rozpadá takovýmhle způsobem, je to nepořádku. Tohle jsou takové ty otázky typu Marfanův syndrom je a teďka za A, tam bude dědičné odpověď, dědičné onemocnění, jsme na jedné lince, za B častější u mužů než u žen, jsme na jiné lince, za C onemocnění, které se v populaci vyskytuje s nějakou incidencí, zase z úplně jiného aspektu a podobně. Tohle nefunguje, protože student, když odpovídá na tu otázku, tak on začne uvažovat o nějaké skupině. Evropská populace, celosvětová populace, děti, všichni, jenom dospělí a podobně. Vy nevíte, jaké přesně tam běží tyhle psychické pochody a přitom na základě těchto předpokladů, který si každý vytvoří jiný, může odpovídat jinak. Takže musí být ty odpovědi homogenní. Tak, a teďka vy si řeknete, tak tohle je strašně složité, ale jak vlastně takovýmto způsobem zkoušet, tak takhle třeba zkoušet v teoretických předmětech, ukazovat jsem klinický medailonek, si to lze představit. A ono to jde, najdete spoustu knížek, které vám i dají přímo vzorové otázky, dají vám vzory těch úvodů do otázek a podobně, ale skutečně to jde. Tady máme takovou klasickou biochemickou otázku, jak se to dělává, multiple true false, kde prostě máme nějakou biochemickou poruchu a ptáme se, ve které biochemické dráze to vězí. Ale i takovouhle otázku lze přepsat jako single best answer, tak, že to dokáží odpovědět i studenti, kteří prostě to též se naučí v rámci téhož předmětu. Všimněte si to, že zatímco na předchozím slajdu jsem měl tu otázku akutní intermitentní porfirie jen, tak tady v tomhletom zadání se ten termín akutní intermitentní porfirie vůbec neobjeví. A to je přesně to, proč u těch otázek syndrome Spencer jde. Tady vlastně zkoušíme komplexnější znalost než u multiple true false questions. To je právě o tom, že tady zkoušíme jenom tu izolovanou znalost, ale už se ty znalosti musí nějak zapojit. To znamená, tady vlastně z toho zadání ten člověk už si sám musí představit, že jde o akutní intermitentní porfiry a pak to znamená odchodí. Zatímco v tom předchozím příkladu, když se tady vrátím, to je otázka, na kterou velmi snadno odpoví i velmi slabí studenti. Prostě každý, kdo prošel kolem toho, že porfirie má něco společného s tvorbou hemu, tak na tuhle otázku odpoví. U té single best answer question už to tak zdaleka není a tahle otázka skutečně bude mnohem víc rozlišovat mezi lidmi, kteří to mají nastudováno, těmi, kteří se s tím potkali jenom cestou na test tramvají. Tak, pojďme to teďka vyzkoušet. Máte před sebou všichni spoustu papírů. Já vás teďka poprosím, abyste se sestupili, tak jak sedíte po dvou, po třech, jak vám to jde. A opadli nejprve tenhle ten papír, který je prázdný, nevyplněný formulář. Otázka s jedinou nejlepší odpovědí. Pokuste se napsat podle toho, co jsme si teďka říkali, a podle toho, co vidíte před sebou handoutek, otázku s jedinou nejlepší odpovědí, pojď to ze svého úkolu, nebo z čehokoliv, co jste schopni nadefinovat, politiku, večerníčky a tak dále,
Když opravdu nebudete vědět, tak si představte následující modelovou skupinu situaci. Za chvíli nás čeká nějaká večeře, takže zmodifikujete klinickou situaci. Bude teda nějaká anamnéza, nějaká skupina lidí, nějaký program té večeře, nějaký jídelníček. Na těch stole budou nějakým způsobem naskládané všelijaké příbory, pomůcky a tak dále. Můžete zkoušet, jak to má být správně rozmístěno na tom stole, kde má být krávnička, kde má být skleníčka a tak dále. Na tohle to už vymyslíte single answer questions. Jak vyplňovat ten formulář? Máte tady muster, na dalším papíru je to předvyplněno pro jinou večeřovou otázku. Takže to vám už zkrátí. A zkuste se do toho prosím pustit. Prosím, pište čitelně, budeme se těmi papíry ještě za chvilku pracovat. Thank you.
se vám přijde, že to není vůbec jednoduché, tak máte naprosto pravdu. A patří vám to, pro vaše studenty to taky nebude jednoduché.
Celsia, adică 1,8 mm.
je křivka normální, alergie je anamnéza negovaná. A otázka zní, jaká bude iniciální terapie. Možnosti jsou rychlá infuze fyziologického roztoku a pouhý 40% glukóza, kyslík. A pak ještě nějaký administrator, který tady nebyl dopsaný, což nevadí. Pokud jsem se snažil v těch výsledcích dobře zorientovat, tak tady teda v tom klinickém nálezu, v tom orientačním nálezu dominuje hypoglykemie 1,8 mmol na litr, takže autor té otázky navrhuje jako správnou odpověď C, tedy podání 40% glukózy. Máte někdo z těch, co jste s touhle otázkou pracovali, k tomu nějaké připomínky? My jsme navrhovali. Jakože recenze, autor nenapsal správnou odpověď. To je taková věc, co se někdy mezi učiteli stává, no, že se té otázky nenapíše správná odpověď, ale v zásadě to tak asi nemá být. Ten autor otázky by měl říct, co si myslí, že je správně, a na to se pak ten recenzent kouká. A jestliže se s tím neshodne, tak už něco není v pořádku. To je velmi dobrý indikátor toho, že to někde nefunguje. Možná jsme to tady nezdůraznili. Recenzent tady namítal u této otázky, si nebyl jistý, jestli distraktory jsou homogenní. A já si myslím ale, že jsou, protože v tomto případě všechny ty navrhované odpovědi byly nějakou léčebnou intervencí. Včetně toho, že se podá kyslík, asi by tam šlo o nějaké zpřesnění, jako jakým způsobem se ta glukóza 40% má podávat a tak, ale to jsou drobnosti, které už si jistě odborníci daného oboru pořeší sami velmi snadno. Výborně, já si myslím, že tady velmi hezky vytvořená single test answer. Všimněte si, že v tomto případě dokonce ani nebylo v té otázce nějaké slovo nejpravděpodobnější nebo nejsprávnější. Asi by tady mělo zaznít, už ať při zadání toho testu nebo v té otázce, že se má vybrat jenom jedna nejlepší odpověď. To musí být definováno, protože jinak se může stát, že se bude podávat jak glukóza, tak třeba se v nějakých případech bude i podávat oxigenoterapie a podobně, když je u starší pacienta zmatená. Ale takže tohle skutečně musí zaznít, ale to může být dáno v celém testu. Tak jo, já moc děkuji za spolupráci. Jsou v této části nějaké dotazy v tuto chvíli? Pokud ne, pustíme se dál. Jenom děkuji za praktickou otázku, protože víte, že to není úplně sranda. I z pohledu časového i obsahového vypořit to správný polinář, jak tam viděl, není úplně jednoduché. Zdobotem v té praxi má ještě pokračovat, tak vás úplně nemusím načet s prozimským večerem. A já bych se věnoval v krátkosti standardizace testů. Mám to suchou standardizace zvím tak zvýšeně, ale v principu věci ta motivace je celku jasná, a to je snaha o určení bez nějaké hranice toho, kde to vlastně ta úspěšnost toho testu by měla začínat a končit, to znamená teoreticky, jaké procento studentů následně teda chcete, aby ten test složilo a tu hranici stanoví. A druhá věc je ta podívat se na ten test trošku zbohal, to znamená, jak ty výsledky mezi sebou korelují, jestli je to v pořádku není. A příklad může být jeden z všechny ten, že máte studenta, který na dva testy odpovíje stejným výsledkem, a však jednou to může být varianta, takže nám odpověděl naprosto výborně, ale ty znalosti byly precizní a většinou pořádku proti tomu druhý výsledek, co z těch výsledků jiného testu může hovořit úplně o ničem jiném, že ten výsledek může být průměrný třeba nebo dokonce podprůměrný. Motivace pro ty standardizace, který třeba a teď jdeme o to ukázat si, jakými metodami se dá ze standardizace dosáhnout. V principu věcí ty metody jsou dvě, jedna je relativní, jedna je absolutní. Už tady o tom trošku mluvil Český Štuka v tom svém diagramu na začátku. Pokud se podíváme na to relativní, tak tady základem vyšla nějaká nulová metoda, která se aplikuje vždycky už na nějakých získaných datech a co je v téhle klíčové, je fakt, že se pracuje jenom s výsledkem toho testu. A neberu potaz vůbec jednotlivé otázky. Ta absolutní standardizace
angličku, úplně prostě zkusili nějakým způsobem společně. Takže hlavní informatizace úplně rychle, máte to v antrozících bezvých materiálech. Typická ukázka je právě ta karcinotilová škála, která vám teda určuje procento studentů, kteří jsou získali stejný počet bodů nebo jsou na testu horší. Vždycky se vyskytuje konsumace území a standarda u nás na univerzitě. K tomu, aby ta informatizace mohla probíhat, však potřebujete nějaké výsledky. Takže buď pilotování testů, což se tady děje v konce zkušenosti z našich fakult minimálně, neboli vůbec. A nebo to teda dělat až po tom samotném testu, kdy nejdřív máte výsledky, a teprve na základě těch výsledků určujete tu hranici toho, kdy teda ten test je úspěšný nebo úspěšný není. Trošku zajímavější a dejme tomu i eliminační kognitivní výhod relativní standardizace je absolutní, kdy já jsem schopen trošku lépe odlišit ty studenty s menší penzem znalostí a ty studenty, které bych rád viděl, testují se, to jsou teda ti, co ty znalosti mají trošku hloubější. Proto, abychom se vůbec touto metodou mohli zabývat, tak je důležité si uvědomit význam samotné týmové spolupráce, kterou jsme si tady před chvíličkou zkusili, protože ty metody kriteriální právě pracují s tím, že teda nějaká expertní skupina se sejde a následně učí, když se vyjádří k jednotlivým typům těch otázek takovým způsobem, že výsledku je možné sjednotit ten jejich názor v podobě nějaké hodnoty a z toho lze pro mě testovat nakonec vypočíst procento a určit nějakou třeba hranici obtížnosti toho testu. Nejznámější jsou ty metody, jedna je agrofovat, developovat. Na obě úplně nemáme čas, protože budou docela detailně zmíněny v naší brožurce. Pojďme si v krátkosti zkoušet jednu z nich, a to je ta agrofová metoda, která pracuje s termínem tzv. Minimálně kompetentního studenta, což vy jako pedagog tímhle způsobem byste měli označit studenta, který tedy chcete, aby měl znalosti na takové úrovni, aby vaším testem prošel. A co je k tomu potřeba, což tady reálná ukázka v praxi, tým pedagogů, který pracuje za to nezávisle, to znamená před vyhodnocení nekonzultuje názory na jednotlivé otázky a samozřejmě učíte předmět ideálně společně tak, aby se na ty názory na jednotlivé otázky měly, které vůbec nějakým způsobem podložené. Tak, nyní mi dovolte krásné přirovnání, které se dovolili prosmout můj kolega Česmír, a to je soutěž, nebo jen ten závodní posad dílení dokonalý, kde většinou dvě závody známé osobnosti typují určitém výčtu nějakého auditoria, což je 10 lidí, počet mužů nebo žen, které teda jsou schopni odpovědět na nějaké relativně triviální otázky a tím způsobem mezi sebou soutěží. Víceméně určitá analogie je i v té agrofové metodě, kde právě tím tam pozorka spočívá v tom, že pokud mám nějakou otázku, tak se snažím pomocí vyjádření jednotlivých expertů, která jsou na sobě závislá, určit právě procento těchto minimálně kompetentních studentů, které si myslíte, že jako experti by měli danou otázku nám odpovědět. Já jsem zkusil simulovat otázku, která byla vůbec nesouvisí s medicínou, což se možná částečně odmlouvá, možná částečně to i dobře. Ta otázka zní pro ty, co nevidíte úplně, jaký si tady označuje zelený kruh na vlajce olympijských her. Stála odpověď, nevím, jestli jednotný zmiňovatel asi nám je to správně. A teď bych vás poprosil, ještě předtím, než vyzvu kolegy, aby teda odešli a vyvolali pět hodných expertů o názor vlastně na to, kolik dle jejich názoru je minimální počet těch kompetentních studentů, kteří by na tuto otázku měli odpovědět správně. Bych zmínil jeden fakt, to je ten, že minimum se určité hodnoty, samozřejmě to mezi jedničkou a nulou, pokud teda se bavíme o té hodnoty samotné. Minimum musí být v tomhle případě, kdy mám 4 odpovědi, 0,25, což je čtvrtina, což je právě ta šance, že ten student to teda typne z první. V případě, že to byly ty otázky, tak je to 0,5, v případě, že by bylo 20 otázek, tak je to 100 na 20 na hodnotě. Takže já teď poprosím pět mých kolegů, aby naprosto anonymizovaně jakkoliv se rozprostřete a
optejte se prosím pěti různých účastníků tohoto workshopu názor související s hodnotou nebo počtem minimálních kompetentních studentů, kteří si myslí, že by na tuto otázku měli odpovědět správně. Já poprosím tady pana kolegu na počítači, aby hodnoty zaznamenal. Prosím, dále se o tom teď bavíme a uvidíme, jaké hodnoty se nám tady sejdou. Připomínám, že hodně tam musí tohle případní pokud na 25.1. Takže my jsme se o to vyzkoušeli, ale v těch testů vždycky je
budete odiskutovat s interaktivním textem taky skupině, což jenom potřebuje týmovou spolupráci a snaha eliminovat sílu jednotlivce v tomhle principu věci a opravdu zacílit na to, že se sejde a shodne celá skupina. Poslední slide věnovaný výpočtu hlavní metody pro tomu celý test, kde je to přesně, jak byste asi čekali. To znamená, experti se vyjádří ke všem otázkám a následně se zprůměruje a výsledku, která tam mělo být hranice, ve které by minimálně kompetentní student měl ten náš test absolvovat a projít dál. Takže to je bezkrátce možná trošku další zkrátce, ale když jako nám předám slovo na poslední část našeho workshopu, a to je analýza statistika, takže to má Tinkova. Takže moc krát děkuji. Tak v této části se vám pokusím ukázat některé z metod analýzy kvality testů. Pokusím se, abych vás nezničila, jak říkal v první části šestní, a spíš abych vám ukázala takové škálu metod, které můžete použít, nebo které můžete spíš vyžadovat na statistikovi, aby vám je použil. A vytipovala vám třeba otázky, které nejsou vhodné, anebo které můžete požadovat, aby uměl váš software na e-testování. Takže otázka první, proč bychom mohli chtít analyzovat výsledky testů? Tak jedna zásadní věc je, že se můžeme podívat, jestli celkové výsledky, to znamená celkové počty bodů našich studentů, jsou v pořádku, jestli nejsou nějaké podezřelé, například jestli a podívá se celkově na vlastnosti těch našich web. A potom dvě důležité věci jsou teda zhodnotit kvalitu toho testu, a to jednak kvalitu testu jako celku. Jednak jestli měří dostatečně přesně, a pak jestli měří to, co chceme, aby měřit. A další věc je podívat se na to, jak kvalitní jsou jednotlivé položky. A jestli jsou vhodné, jestli máme nějaké distraktory, to jsou ty nesprávné odpovědi, které jsou nabízené, jestli jsou vhodné. Takže tohle tak obsah této prezentace. Já vás tady nebudu nutit nic analyzovat. Sami, takže já to celé přednesu. Takže osnova tady bude nejprve popis celkového výsledku testu, potom jak by se hodnotila kvalita testu jako celku, a nakonec se podíváme na hodnocení kvality položek. Tak, nejdříve se podívejme, abyste měli lepší představu, s čím vlastně pracujeme, co tedy konkrétně analyzujeme, jak taková data mohou vypadat. Většinou si to chce představit jako nějakou tabulku, no, kde máme na řádcích jednotlivé studenty, kteří ten test psali, a ve sloupcích máme, kolik počtu bodů získali z jednotlivé úlohy a potom na prostě, kolik získali celkem počtu bodů. Tato data jsou poměrně krátká, můžete si to představit jako výsledek nějakého testu v nějaké roční třídě, řekněme, v nějaké roční skupince, a lze si je uložit například v populárním Microsoft Excel a vlastně ty jednoduché analýzy v něm provést. Ale samozřejmě situace není často tak jednoduchá, často data bývají komplexnější, mnohem větší, kolikrát se Excelovaně vejdou, a taky ty statistické analýzy, které chceme dělat, někdy jsou složitější. Potom už nezbývá, než sáhnout po nějakém statistickém softwaru, případně po nějakém statistiku, které to zmíní. Tady zprávu jsem zobrazila podle některých z nich, ale samozřejmě je mnohem více. Spousta z nich je komerčních, ale jsou i volně šířitelné statistické software. Takže zcela na začátek každé analýzy je dobré podívat se, jak ta data celkově dopadla, podívat se, jestli jsou nějaké smyslu podezřela, jestli ty výsledky jsou očekávatelné. Současně nás může zajímat, jestli se liší některé testované skupiny, jestli se ta úspěšnost liší testů oproti tomu, jak to dopadlo loni. Díváme se tady na popisné statistiky, jakým je průměr nebo prostřední hodnota, které se říká median, nebo ta nejčastější hodnota, které se říká bonus. Také se díváme na to, jak jsou ta data rozdělená, teda jsou ty celkové počty bonus testů. A je dobré vykreslit si pro zajímavost tady ten graf, to se říká histogram, a jak už jsem na začátku zmínil, ten nám může například právě dát informaci o tom, že ta data jsou v nějakém smyslu podezřelá. Například tady, to by přesně mohl být ten případ, kdy ten test je vynesený, kdy ta část je vpravo se z nějakého důvodu o testu
postupy. Také v těch dalších analýzách, které budu ukazovat, je potřeba to vzít v potaz. Pokud něco není v pořádku, je potřeba tomu způsobit ty analýzy. Takže určitě první krok je podívat se, jak to tam máme. Potom můžeme přejít k dalšímu, a to je hodnocení kvality testu jako celku. Tak, jestliže se hodnotí kvalitu testu jako celku, zajímají nás tam dvě věci většinou, takové dvě základní vlastnosti. Ta jedna je, jestli ten test měří dostatečně přesně. A jestli v případě, že bychom ten test zadali studentovi znovu, a on si nepamatoval třeba celou předtím, jestli by ten výsledek byl stejný, nebo alespoň skoro stejný. To má co dělat s rozptylem těch výsledků, že ten student opakoval ten test. A souvisí to tedy s tím, jestliže máme například celkové počty bodů od 100 studentů, jak velký díl té variability našich dat bude odpovídat jenom jaké z nich vychybě měření. To je to, co se snaží odhadnout ta variabilita. Potom nás zajímá druhá, také velmi důležitá věc, řekla bych ještě důležitější, a to je, zda ten test měří to, co chceme, aby měřil. Ten koncept variability, já tady ukazuju na příkladu střelby na test, můžeme si to představit tak, že se snažíme tím naším testem změřit znalost toho studenta, to znamená trefit do tohoto černého. A pokud to budeme opakovat, tak jestliže ty výstřely budou docela, nebo to naše měření budou hodnotit příliš daleko od sebe, tak ten střed trefí málo, ty budou hodně rozptýlené, takže nebudou ani variabilní, nebudou spolehlivé a ani malutní. Může se ale stát, že ty výstřely u sebe jsou, to je ten druhý obrázek, a je tedy ten test spolehlivý nebo variabilní, ale měří něco zcela jiného, nemůže říct ten střed. Potom mluvíme o tom, že ten test teda není validní. Tak a tady tohle je ten řešení případ, kdy ten test měří poměrně přesně a měří to, co chceme. Jak takové věci odhadovat? Takže nejprve jak odhadovat tu variabilitu, to znamená to, jak moc jsou ta data výsledky rozptýlené. Já tady mám obrázek, jestli znáte film Men in Black, tak tam jsou agenti vybaveni takovým, říkají tomu neuralizem, myslím, kterým tím mějí, když to zářit, takže někdo věc vidí, něco pěkného vidí, tak mě není vlesno, on se to vůbec nepamatuje. Takže kdybychom takový neuralizé měli, tak bychom měli vyráno a odhadnout reliabilitu bylo snadné. Udělali bychom to, že bychom vzali 100 studentů, nechali bychom je napsat test, a pak bychom použili test test metodu, blesli bychom na někdo, aby si to nic nepamatovali, a zadali bychom jim ten test znovu. A pak bychom se jenom podívali, jak dobře spolu korelují ty výsledky. Bohužel neuralizér nemáme k dispozici, takže ta test metoda je trochu nevhodná. To z toho důvodu, že jestliže ten test zadáme v krátkém časovém intervalu, tak ten student si bude pamatovat, co odpověděl předtím, a bude mít tendenci odpovídat konzistentně. Proto ten odhad bude nadhodnocený, bude se jevit, jak kdyby a naopak, pokud ten test zadáme po delším intervalu, po měsíci, tak tam zase dojde k tomu, že ten student se mezi tím něco naučí. Takže to může taky nejvíc hlubit, kdo se spolu nezrovna. Co můžeme dělat jako alternativu, je vytvořit dvě podobné verze toho testu, říká se jim paralelní formy, kdy ten druhý test, který budeme studentovi zadávat, bude mít stejnou skladbu položek, stejného typu, jenom každá ta položka bude nepatrně pozměněna. Například v číselném případu můžete změnit ta čísla. Tak dostanete paralelní otázku. A zase se podíváme na korelaci mezi těma dvěma výsledky. Toto je, myslím, velmi dobrá metoda. Je trochu náročná na tvorbu a administraci těch dvou verzí testů. A jestliže je zadáme bezprostředně po sobě, což bychom měli, tak tam dojde už do numerových žáků. To je jenom potřeba si uvědomit. Takže většinou teda máme nicméně k dispozici jenom jeden test, tak co můžeme dělat v takovém případě? No, můžeme využít to, že ten test sestává z více položek. Takže například můžeme ten test rozdělit do polovinu a dívat se na závislost těch dvou částečných skóre. Otázka tady je, které rozdělení na polovinu zvolit. Taky buď to ten test už rovnou koncipujeme, takže děláme pár z nejpodobnějších položek, takže trošku využíváme tu předchozí metodu, aby to jasné. Nebo můžeme rozdělit prostorovou palichou. Každopádně s každým jiným rozdělením dostaneme trošku jiný odhad, což je trošku taková
ukázali ten test, ten složený z několika částí, potom je jasné, že ty části, že všechny položky, jak se spolu to vytvorilo, budou, a pak je ten odhad potřeba nějakým způsobem upravit. Takže tady je tady jenom recitace, v tomto čísle cikometry by byla spousta článků, které se zabývaly tím, že to promachovalo paní vždycky, to je teda nejvhodnější. Nicméně, co mě poslední chvílí, ta reliabilita je důležitá a je potřeba nějakým způsobem jí odhadnout. A jestliže se ukáže, že je ta spolehlivost toho testu malá, je potřeba se s tím nějak vypořádat, například se s tím dá vypořádat, takže se přidají další vhodné položky. Tím se spolehlivost testu dá vyšit. Tak, druhá důležitá věc je, zda lidé testy, že to se chceme, aby měřil. Takže to tady odhaduje takzvaná validita. A validita se dá odhadovat jednak na základě toho, že takovým způsobem, že se podíváme, zda lidé test pokrývá tu zkoušenou látku, a nebo taky na základě nějakého kritéria, například zda lidé predikují přijímací zkoušecí úspěšnost studia. Jestliže máme proměnu, která říká, jak je úspěšný ten student, můžeme zkusit ty dvě věci podávat. Tak, teď bych přešla k další části, a to je položková analýza. Je tedy dobré analyzovat kvalitu těch jednotlivých položek. Zase se domnívám, že by to mělo být udělané nejlépe rutinně nebo automatizovaně z nějakého softwaru. A to hlavně podívat se na to, jak je ta daná položka obtížná, ale ještě víc podstatné je, jak je citlivá, nebo jak se rozliší dobré a slabé studenty. Potom dalšími důležitými vlastnostmi jsou, zda je položka spravedlivá, například nepreferuje, řekněme, jedno z pohlaví. Dále, jestli z jakého důvodu mohla být položka tolikrát vynechaná. A také, jestliže jsou nabízené některé diskratory, tak jak jste tady zkoušeli, které jsme dobře zpátře, tak ty nesprávné odpovědi, jaké jsou jejich vlastnosti, jestli nejsou voleny příliš málo a tak dále. Tak, obtížnost položky zadefinujeme snadno jako podíl správných odpovědí. Jestliže na položku nezodpověděl správně nikdo, pak je její obtížnost nula a je to tady hodně těžká položka. Jestliže naopak zodpověděli všichni, to číslo P bude jednička. A měli bychom se snažit o to zařazovat v té velmi snadné, nebo mít těch velmi snadných položek hodně málo, a ještě bych zařazovat na začátek testu pro zvýšení motivace a celkově mít v testu tu obtížnost těch položek zůstající, aby ti studenti ve stavě by každý našel, aspoň z počátku. A s tím, jaká je obtížnost té položky, souvisí i to, jestli ta položka dobře rozlišuje mezi těmi studenty. Položky, které mají obtížnost někde v prostředku, tak potom rozlišují nejlépe. Takže například v těch testech rozlišovací, to jsou třeba přijímací zkoušky, by mělo být co nejvíce takových položek. Tak, ta citlivost položky, tu můžeme odhadnout například tak, že si rozdělíme skupinu studentů na dvě skupiny a podíváme se, jak se tam ta úspěšnost liší. Tady ta hodnota by měla být vždy kladná a pokud je samozřejmě ta obtížnost příliš vysoká nebo příliš nízká, potom jsou ty hodnoty malé. Tak, tady toto přeskakuju, protože času je málo, tady jenom ukazuji, že se dá trošku podívat detailněji. A jenom ještě řeknu takový úvod, to je, že ty metody, tyto klasické odhady, to jsou takové standardní odhady, ale někdy nám nemusí stačit. Například, jestliže ten test zadáváme různým skupinám, například na různých školách nebo v různých ročnících, tak samozřejmě klasický odhad obtížnosti se bude velice lišit ve skupině, kde ta úroveň znalosti je malá, ve skupině, kde ta úroveň znalosti je velká. Takže potom ty klasické odhady nestačí a je potřeba použít nějaké metody, které zachytí tu obtížnost té položky pro všechny hodnoty znalosti toho studenta. Tím se zabývá takzvaná teorie odpovědi na položku, která, jak tady vidím, tady jsou ty slabší studenti, tady jsou ty lepší. Ona pozná, kde, jakou znalost studenta, jakou znalost studenti té, které skupiny mají. A ta výsledná obtížnost jde potom skoro stejně, je to prostě jedna hodnota platná pro všechny. Je zadaná polohou tady té takzvané charakteristické křivky té položky. Takže ještě já už to shrnula, o čem jsem tady mluvila. Myslím si, že kontrola kvality
ty nevhodné možky nebo ty nevhodné extraktory a jak si automatizovaně je potom vynechat nebo navrhnout to, aby byly všechno povolané. Takže závěr té analýzy potom je ta zpětná vazba, což je přeformulování nebo vynechání nevhodných otázek, v případě malé variability úprava počtu položek, například zvýšení. A v případě, že se ukáže, že ten test neměří to, co chceme, aby měřil, tak můžeme tlačit na to, aby bylo změněno složení toho testu. Takže děkuji vám za pozornost v této části. My bychom vám rádi úplným závěrem za to tak děkovali, že s námi vydrželi celý workshop, snad ta praktická část k něčemu bývá a tam to bude mít nějaký vliv na jednotlivé fakulty. A budou teda dostat povinnosti, které jsme si zabrali sami v podobě názvu našeho workshopu. A jako jsme čtyři a typově jsme čtyři budeme mít trendy, tak po druhém se zkusíme velice stručně ke každému vyjádřit. A já mám na starosti tu první týmovou spolupráci a to ani nemusím dál komentovat, protože sami jste si zkusili jak oponenturu, tak standardizaci a to je jedna z věcí, které podle mě moderní kvalitní test vůbec nemůže fungovat. Takže týmová práce, spolupráce je nezačínáno. Takže já bych okomentoval tu druhý řádek sdílení otázek. Dobrá otázka je drahá. Je to v literatuře i vyčísleno jak drahá. A jednou z metod, jak ty testy dělat lépe a ušetřit je ty otázky sdílet. Když se pak podíváte na tu brožuru, i třeba v její elektronické podobě, tak tomu sdílení je tam věnována dlouhá kapitola, která tak se. Takže za mě vnímám jako důležitou oponentu testu, sami jsme si zkusili, jaký provést. Já do ní teda zahrnuju i tu statistickou analýzu, která vám pomůže dobře vytipovat ty nevhodné otázky nebo nevhodné odpovědi. A myslím si, že každá položka by měla být učitelně zadaná a zadaná pod studentům, ale že by měla být oporovaná. Na to čtvrté klíčové sdělení používejte velmi opatrně otázky multiple true false. Ten trend dneska v medicíně jde k otázkám s jedinou správnou odpovědí, které měří přesněji, měří u studentů komplexnější znalosti. A v řadě studií se ukazuje, že pokud chcete vyzkoušet nějakou skupinu studentů, vyjdou vás nejefektivněji, pokud jde o čas, který ten student potřebuje na napsání testu a taky pokud jde o váš čas na přípravu a vyhodnocení toho testu. Tedy single best answer questions. No tolik všech od nás v tuto chvíli. Vám děkujeme za vaši úžasnou pozornost a spolupráci během celého tohoto workshopu. Diskusi bohužel nám nezbývá, než odsunout do kuloáru. Začali jsme s poměrně velkým časovým skluzem a nechceme si ho prodlužovat, ale budeme za vaše další dotazy a náměty samozřejmě velmi rádi. A znovu tedy odkazujeme na brožuru, která se připravuje a jsme zatím domluveni, že vám přijde, jakmile bude dokončena poštou všem účastníkům této konference. Děkujeme za pozornost.